jsem Pepicek 1 ze studia Pepicek 1. Vítejte u nového videa. A dneska si zahrajeme Pixel Warfare 3. Je, tady je krásné trávička, je. Já stojím na tobě. Ujú. Tak. Hra na ten... A je tady Hra bude v popisku videa, určitě. A my se tady budeme pokoušet co nejvíc kill. Takže řekni až... Mimochodem, pokud jste si to nevšimli, tak já jsem Mr. Steve, samozřejmě. Ano. A už si... Můžeme začít. 3, 2, 1. Ale ubral se si to. Jo. Jo, počkejte teďka chviličku. Hned se ozvu. Tak. A já už se zase ozývám ze hry Pixel Warfare. Můžeme se útočit zase? Teď, myslíš? No, za 3, 2, 1, go. Au! Ne? Ukaž si. Oh! Mr. Steve Skiller. Nestačím, když nabíjím, to strašně dlouho trvá. Co to, já jsem nemohl vystřelit? Ty jsi taky cheater, kámo. Já ti dám cheater. Ondru jsem zabil na jednu ránu a tebe vůbec. Co to je, ty jsi taky cheater. Ti dám cheater. Ach jo. To bolí. Co to je za cheating? Já nečituju. Já prostě tě... Ty jsi to trénoval, že jo? Já tě snajpuju. No, vidíš. Nesnáším snajperku. Pokud ji nepoužívám na sebe. Ježíši, mě blbne myš teďka. Počkej, neútoč, teďka mě blbne myš. Už? Jo, už jo. Jo, tak ty takhle na mě. Jak to, že jsem tě nezasáhl? Taky cheater, pane bože! Všema se tady úplně nervuje. Ach jo. To je vždycky takový, že já tě zabiju, potom ty mě zabiješ. Ach, proč mi furt blbne tam víš? Dobrý. What the fuck? Jak jsem byl skrčený. Ach jo. Já nesnáším tuto mapu, já ji fakt nesnáším. Já bych fakt vybral nějaký... Já jsem říkal, že mě se líbí. Nesnáším tuto mapu. Ach jo. Kdyby mi neblbla ta myš, sakra. To je mi líto. Jenomže ty bys mě zase zabil. Ne! Tak vidíme, že asi Přemá toto kolo vyhraje. No což. Ježiši, odkud? Ze zadu? Ne, jak bych tam asi... Já jsem tě neviděl, kámo. Ne! Lolololololol. Co to je? Taky cheater, kámo. Já ti dám cheater, ale já prohrávám, jestli si to uvědomíš, jo? Já prohrávám, jo? Takže já ti taky neříkám, že jsi cheater, když mě zabiješ. Pane bože. 2 minuty to snad ještě vydržím. Tam je ještě zastřelím. No, vidíš. Ty Já jsi ani to- nevím, čím mě střílíš snajperkou. Ne. Tam nevím, čím mě střílíš. Pane bože.
Právě to se nesmí říkat. Spíš musí, ale co? Ty jsi tam. Je to, já nemám naboje. Ne. Zemři. Já vím, že něčím se dřepne, ale já už nevím, čím se dřepne. Sečkem. Tečkem? Sečkem. Počkej, já si to musím napravovat. Tečkem. Jo, máš pravdu. Jo, tak ty jsi tam přiběhl. No stejně to máš vyhraný, ale... Nemám kam, ještě mě můžeš porazit. Jak tě můžu asi porazit? No to je jasný, že to máš vyhraný. Ještě tě aspoň jednou zabiju. No tak ještě. OK, tak já zvolím trošku jinou taktiku, tím, kterou budu Pepecka zabíjet. Gratuluju. Děkuji. Jo. A vy si... A já už bych to pro tenhle díl ukončil. Doufám, že vás trošku pobavil a budu se těšit vašeho videa. Ahoj! Nazdar.